Blízké Škána. Vlastně, když už jsme z té Francie, vlastně jsme měli přijet sem tady k vám. Il y a un mot qui est sur mon cœur, je voulais partager avec certains des frères qui sont là. Ici là, il lâche ta miroji que t'as les mit mirepral. A prožíval jsem nějakou knihu a tak vlastně jsem se podělil o to s těma bratrama. Je suis depuis longtemps très attaché à l'œuvre missionnaire. T'es la vercha pando a po šafrepa no misionária. A už je to hodně roku, co vlastně, když vidím tu boží práci těch misionářů, tak mě to hodně zasáhlo. Hodně mě to zasáhlo, takovou velkou práci, co dělají naše misionáři. Et il y a eu un temps où je me posais des questions, je disais Seigneur, où elle est ma place? Chiria mirojiben ke großman gefragi pe nos bande kai miri placa. A tak vlastně šli ty dny dál, tak jsem se vlastně říkal, Bože, kde je moje místo? Kde je moje místo? Je m'occupe de l'œuvre de Dieu, au front, j'ai de l'activité. Mani šafrepa no valsium pale šafro bud. A vlastně ve Francii mám velikou práci, protože on je zodpovědný za tu velkou církev tam. Et j'étais travaillé dans mon cœur, alors j'ai dit Seigneur, si tu veux me parler, je suis ouvert. On admiroji šafres, u deve šafres, on peut parler si tu kameč o moni mange miroji i pretuke. A tak jsem si říkal, Bože, jestliže něco chceš, abych já něco pro tebe udělal, tak to udělám, protože v srdci to hodně pracovalo. Le temps a passé et un jour je lisais la parole de Dieu. Učimo no šeš duch su dives les i Bibla. A tak nějaký ten čas prošel a jednou jsem četl Biblii. Et je suis tombé sur le livre d'Esdras. Peruma po puro pun extras. Jo, a tam jsem vlastně četl knihu proroka Ezráše. Et le Seigneur me parlait par rapport à Esdras en me disant Esdras est revenu dans son pays, à Jérusalem. Kai il chindes do extras i dives, vesto pas campes ko fo ko Jerusalem. A tam je napsáno vlastně, že Ezráš se vracel zpátky do svého města Jeruzalém. Et il avait un grand désir dans son cœur, c'était de ramener la bénédiction dans son pays. Lesli Freida iste hanelo patse i nevi vajungai ko po lesli folka Izrael. A jeho radost byla, že mohl znovu vybudovat ten chrám, vlastně to požehnání Boží. Mais quand il est arrivé dans le pays, il a appris que le peuple avait désobéi à Dieu. Un harveslo ko Jerusalem no fomo, digeslo ke i folka isle un gandele kategorie deve. A když vlastně přišel do toho Jeruzaléma Ezráš, tak viděl vlastně, že ten boží národ, Židí, že byli neposlušní proti Bohu. Alors devant la misère, la Bible dit qu'il s'est mis à pleurer, il a arraché ses cheveux. Duš i proba kaj problemi ke nam všetci folka duš, fanges monte ovelo de hajsalo preskeban. A skrze ty problémy, které vlastně procházely, tak to bylo tak silný pro něho, že vlastně až si trhal vlasy. Il était sans force, parce que l'œuvre de Dieu était touchée. Isle zbutike gzao, butike kmuta dranke u šafre pa funu devel vies štile menan. A už neměl ani tu touhu, aby pracoval, protože ta boží práce byla zasáhnutá nepřítelem. Et le Seigneur me disait, tu vois, ça c'est les missionnaires. Uno devel cikes magnetike ko savo kova kala u misionaria. A Bůh mě ukázal, jestliže ty chceš dělat tu práci takovou, jakou dělají ti misionáři, quand ils arrivent au pays, ils se rendent compte de l'œuvre de Dieu et puis du besoin qu'il y a. Alors souvent, ils sont fatigués, ils sont anéantis. Kala arbele anu šafre pa butrele, kala misioner dikele, tamolu šafre pa ipes, pale u devel vel to apre grilpa. A vlastně, když Bůh mu tak řekl, vidíš tu práci, kterou oni dělají ti misionáři, tak vidíš, že ta práce misionáře není jednoduchá. Et il y a des moments où ils sont épuisés, ils sont à genoux et ils ont plus de force. Play vela chiria kane kam kine am bloge men funi lasta funu šafre pa. A někdy je to tak prostě, že jsme unavení, že jsme blokováni tou prací, vlastně, protože nikdy to jde, nikdy to nejde. Mais il y avait à cette époque des hommes autour de lui. I se moš. A kolem něho byli lidi, des hommes qui, quand ils écoutaient la parole de Dieu, leur corps se mettait à trembler. Kala moš akšunel se u debes kola, lengu kerpavi fangel sante citrel. a tyhle lidi, když vlastně slyšeli Boží slovo, tak jejich těla se třásla. Et ils se sont approchés d'Esdras, ils l'ont entouré, ils l'ont pris dans les bras. Und fangesan kala moš venet rumal Esdras, u leste sa no muskia untrikel sesle. A vlastně tyhle lidi, když slyšeli to Boží slovo, tak vlastně oni to Ezráše obejmuli a drželi se ho pevně. Et le Seigneur me disait, tu vois, toi tu fais partie de ces hommes.
Il faut que tu entoures les missionnaires. Unu devel si cresmanghe un pale penel di che tu al cache un ti vestrum al cala missionaire un ti ves applichi il fa. U mě ukázal, řekl, vidíš, ty jsi kolem těch misionářů, tak je potřeba, aby ty si jim pomáhal, aby byl pořád kolem nich. Et il y avait beaucoup d'hommes, le Seigneur me disait, il y a beaucoup de frères qui sont avec toi et ils sont là pour entourer les missionnaires et pour les encourager. Unu devel si cresmanghe chi mi tu ai put pran come vele api il fa fu missionaire ten frenele delle muta. A on mi ukázal vlastně a řekl mi, je potřeba, aby si vzal tady všechny bratry, aby přijeli sem a takhle, aby si dal pozbuzení těm misionářům, kteří jsou tady zodpovědní, tady a i u nás v Česku. Et dans le passage de la parole de Dieu, ces hommes disaient à Esdras, lève-toi Esdras, continue parce que cette affaire elle te concerne à toi. Cala moschis cum alesche penese estas le muta, parce que qui couchapre pas, i tiro chapre pas. A vlastně ty lidi, kteří byli kolem Ezráše, tak mu řekli, aby vzal pozbuzení, protože ta práce, která je, tak to je boží práce, to byla jeho práce. Že ho pozbuzovali. Alors vous êtes l'œuvre de Dieu, vous êtes l'œuvre de Dieu. Tu me a gicena funu chapre pas funu deve. Já bych vám chtěl říct, že vy patříte do té boží práce. Všechny tady jste doma. Et eux, ce sont Esdras, ce sont les missionnaires. Me am cala missionaire am Esdras. A my jsme ty misionáři, a to je podobenství toho proroka, toho Ezráše. Et nous les frères, levons-nous, nous les frères. Nous sommes les hommes qui les entourent. Amen. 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 Il fa il trouve un missionnaire. Et qui leur disent, levez-vous, cette affaire elle vous concerne, on est avec vous. Štempek a chapre pas i tu ma, chapre pas ina. A tyhle ti všichni, kteří vstali, tak ti přijeli sem, aby pomohli tady těm misionářům, jemu a těm ostatním. Priez le Seigneur pour ces hommes. Prenu deve pour tu mari missionaria. Modlete se za vaše misionáře, kteří máte. Priez le Seigneur pour Christou, priez le Seigneur pour Abraham, priez le Seigneur pour David, priez le Seigneur pour Gino. Modlete se za Davida, za Gina, za Abrahama, za Krista, za tyhle ti všichni, kteří jsou odpovědní tady u vás. Parce que cette œuvre, c'est Dieu qui nous a confiée. Anche un chapre pas, oscam kai anche u deve chez spenan, que vas masal menge hanas tu bevu deve Proč? kola. Protože Bůh jich zasáhl, Bůh jim dal tak velikánskou touhu, aby jezdili oni tak daleko tady k vám. Aleluja.